Takže první křižovatka. Jednoduchá, agresivní řidič se chce otočit, já odbočuji z vedlejší doprava. Zde se omlouvám, kdo se toho nevšiml, ale ty semafory jsou vypnutý. Oni blikají jako oranžově. Hod, nejsem zdatný kreslíř v malování, ale prostě faktem je, že jsou vyplý. Takže se omlouvám tomu, kdo se toho nevšiml a pak odpověděl špatně, protože je to zásadní, protože se nesmí otáčet na světelně řízené křižovatce, ale v momentě, kdy ty semafory jsou vypnutý, tak to není křižovatka řízená světelnými signály a tudíž je naprosto legální na ní se otočit. No a já jsem na vedlejší, já dávám přednost všem vozidlům jedoucích po hlavní silnici, takže prostě dávám přednost agresivnímu řidiči. Ovšem, agresivní řidič se k tomu sám vyjádřil, že by se otočil do levého pruhu a já bych teda mohl odbočit do pravého, což je chvályhodné. Akorát, a to platí i při odbočování, že tomu nákladnímu vozidlu nemusí ten pravý pruh vůbec stačit a potřebuje do toho levého. Což je samozřejmě můj problém, protože v tomhle případě já dávám přednost agresivnímu řidiči. Ale agresivní řidič je určitě chytrej a počítá s tím, že já nepočítám s tím, že on se otáčí a neodbočuje, takže by si mě pohlídal, nechal by mě projet a pak by mě třeba vytroubil. takže tak. Tak, druhý obrázek. Zde je to jednoduchý, prostě křižovatka, hlavní, vedlejší. Já a plzeňská Jehlárenská odbočujeme doprava. S tím, že Jehlárenská předved to, co předved. A otázkou teda je, kdo má tu přednost. Hele, to, jestli tam je, jo, spousta lidí jste mi napsalo, že taková křižovatka neexistuje. No, takže tady vám je ukazuju. Existují ty křižovatky. A zdaleka vůbec nejde o to, teď, jestli tam je nebo není ostrůvek. Že ten ostrůvek na tom vůbec nic nemění. Spousta z vás teda napsalo, kvůli tomu ostrůvku, že už je plzeňská Jehlárenská na hlavní a já mu tudíž dávám přednost. Ne, není díky tomu na hlavní. Pro určení toho, kdo má přednost, kdo je na vedlejší a kdo na hlavní, je rozhodující, kdo po jaké komunikaci přijel. Z obrázku je patrný, že já i plzeňská Jehlárenská jsme přijeli po vedlejší komunikaci, tudíž oba dva dáváme přednost vozidlům jedoucí po hlavní pozemní komunikaci. A teď mi to úplně vypadlo, co jsem chtěl říct. Jo, a že ani jeden jsme neopustili prostor křižovatky, takže stále platí ty pravidla, které platí. Někteří ještě napsali, že platí přednost zprava. To pravidlo, který zmíním, platí i v případě, že bychom odbočovali doleva. Často se stává, že takhle leckdo vyčůrá s kolonou odbočujících vozidel doleva, vezme to vpravo, objede ostrůvek z druhé strany a pak se právě tváří, jakože je na hlavní. Což je právě špatně. Vtip je v tom, že plzeňská Jehlárenská tady v tom obrázku udělal ten přestupek, že předjížděl v křižovatce na vedlejší pozemní komunikaci, což je zakázaný. Je to paragraf 17, myslím, odstavec, teďka z hlavy už fakt nevím. A tím, že mě takhle nelegálně předjel, tak mu vážně žádná přednost nevzniká. Tudíž prostě přednost mám já. A to samé by platilo, kdybychom Já se omlouvám, já jsem tu část smazal, takže to dořeknu.
Takhle. Takže to samé by zkrátka platilo, i kdybychom odbočovali doleva. Nic by se na tom vůbec neměnilo. A ještě někteří jste psali, že kdyby na tom ostrůvku byla značka hlavní, tak že už by byl opravdu na hlavní a že by opravdu tu přednost měl. Ne tak úplně, protože těch značek tam může být relativně podstatně i víc klidně, protože zkrátka jenom zdůrazňují tu situaci. To znamená, že zdůrazňují to, že tam dáváte přednost, zdůrazňují to, že tady je hlavní, ale záleží prostě jenom na tom, jestli to je braný jako jedna křižovatka nebo jako dvě křižovatky, což nám určují doplňkové tabulky. Pak, když tam prostě ty doplňkové tabulky nejsou, tak to prostě berte jako jednu křižovatku, protože úplně nevidíte do toho, jak to potom je. Co tím myslím? Já vám řeknu takový malý příběh, taková malá story. Kolega bydlí kousek za Prahou. Chatová oblast, mají tam prostě takovou cestu, která vede na hlavní normální asfaltovou silnici, která vede dál do města. Žádné značky tam nejsou, všichni to prostě brali, že ta cesta je braná jako místo ležící mimo pozemní komunikaci a takhle se tam prostě žilo. No a jednou se tam stala dopravní nehoda, přijeli policajti a řekli, kde pak, tady platí přednost zprava, protože tahle cesta je vedená normálně jako silnice 4. třídy, protože kdysi vedla do toho města, když tam ještě nebyla ta asfaltka. No a už nikoho nenapadlo tu silnici změnit z té silnice 4. třídy na to místo ležící mimo pozemní komunikaci, nebo tam dát aspoň značky. Takže asi tak. To je tady ty situaci všechno. Takže přátelé, no a třetí obrázek, ten byl docela jednoduchý, tam je to daný. Liberecká perla předjíždí na hlavní pozemní komunikaci, což je naprosto v pořádku, není to proti ničemu. Takže já a Perla jedeme první. No a teďka ta Plzeňská, Jehlárenská a Smajlíček. To je otázka. Protože Smajlíček nemusí přecházet jenom po přechodu. To je mýtus a nesmysl. Jsou místa, kde žádný přechody nejsou a opravdu to neznamená, že si musíte podkopat silnici. Takže Smajlíček tam přecházet může, ale má nějaké povinnosti a sice, že nesmí nikomu víc před auto. Ale pointa je tady v tom, že Plzeňská Jehlárenská nesmí ohrozit chodce přecházejícího pozemní komunikaci, na kterou odbočuje. To je smysl toho obrázku, proč tam ten obrázek je. A má prostě zdůraznit, že v momentě, kdy odbočujete doprava, koukejte se na obě dvě strany. A opravdu použijte i ten blinker, protože takový smajlíček se může rozhodnout jenom na základě toho blinkeru, jestli přejde nebo ne. Takže prostě tak, to jsem chtěl tím obrázkem zdůraznit. Čtvrtý obrázek. Čtvrtý obrázek byl trochu složitější. Byl složený ze 3 obrázků, kde v každém někdo udělal nějakou chybu. Tak asi všichni jste napsali, že v tom prvním obrázku udělala chybu Plzeňská Jehlárenská, který si to mimo obec valí v levém pruhu. V tom protisměru směrem do Plzně tam v tu chvíli nebylo nic. Někdo zmiňoval celou dobu bezpečný rozestupy, tak můžeme to taky uznat. Při tom kreslení jsem na tohle úplně nemyslel. Ale jinak tam víceméně není, tam není v tom prvním obrázku nic jiného. V tom druhém obrázku navazuje na ten první, protože v tom prvním obrázku jste viděli, že agresivní řidič má levý blinker. A brněnská odchytová provedl ten přestupek, že začal předjíždět vozidlo, které ve stejném pruhu a ve stejném směru jízdy
dává znamení o změně směru jízdy doleva. A takové vozidlo je zakázáno předjíždět. Je to častý nešvar, dělá to hodně řidičů, ale je to prostě přestupek a prostě nesmí se to. To, že agresivního řidiče předjel, že mu neumožnil to přejetí do toho levého pruhu, byla od brněnský prostě prasárna. No a v tom třetím obrázku, tam se mi líbilo a je vidět, že sledujete moje videa, protože já to často upozorňuji, že brněnská odchytová se řadil přede mě zbytečně brzo. Narušil můj bezpečný rozestup, takže mě ohrozil, což předjížděné vozidlo nesmíte ohrozit nikdy. Správně se řadil smajlíček, který se řadil prostě dostatečně přede mě a takhle to má být. Tak a poslední situace. Klasická situace, kdyby ty vozidla neměly modrý maják, tak se vyhejbají klasickým autoškoláckým řešením, kdy si všichni dají navzájem přednost a pustí se. Samozřejmě s využitím zákona, že vozidlo odbočující doleva může najet do křižovatky. Tak, jenomže tady ty vozidla všechny mají modrý maják a vozidla, co mají modrý maják, nemusí dávat vůbec přednost zprava. To znamená, že hasiči s policajtama nejsou v situaci, kdy jeden by dával druhýmu přednost. Ovšem je pravdou, že hasiči nesmí ohrozit vozidlo policistů, ale to vůbec neznamená, že musí jet policie jako první. Navíc je tady nějaký nepsaný pravidlo, že v takovéhle situaci podobný pojedou policisté jako poslední. Někdo ještě uvádí, že sanitky jezdí jako první, ale zde v tomto konkrétním případě má sanitka vůči hasičům nějakou povinnost, protože ta sanitka je odbočující doleva, takže si musí počínat opatrně a zase obráceně, nesmí ohrozit vozidlo hasičů. Takže zkrátka hasiči pojedou nejspíš jako první, druhá ta sanitka, která odbočuje doleva a posléze policisté. Ale samozřejmě bude záležet, kdo na co pojede a jak moc si bude chtít tu přednost vynutit. Tak snad jste se dozvěděli něco nového, snad vám to něco dalo. Já se omlouvám za kvalitu, protože tohle to není moje hobby, nechci to nějak dělat do budoucna furt, takže na to nemám techniku, takže ta kvalita je taková, jaká je, ale šlo mi o sdělení informace a to se mi snad podařilo. Budu rád za nějaký like, protože to bylo náročné to pro vás udělat, takže vám za ně děkuji, jestli jste ho dali. A u příští kompilace se zase uslyšíme, vy mě. A mějte se, čau.